Počkáme, až se zhasne a půjdu tady. Tak, teď ostatní účinkující odejdou a tady zůstanou jenom ti, co jsou z Durinska, z Německa a bydlí na hradě Gleisbergu. Tak šo, a ti, co jsou, co teď nehrajou, tak bylo ticho, jako pěny, například Norská královna, nechce být tam je hora, ta se jmenuje Gleisberg. Přeložení Berg je vrch a Gleisy jsou koleje, že? Jo. Tak to byl nějaký kolejový vrch nebo tak něco. A tam je hrad. A na tom hradě žije panstvo z Gleisbergu. A teď se nám představí. Dobrý den, jsem paní Gertruda z Gleisbergu. To jsou moji synové. Dobrý den, já jsem prvorozený syn Jindřich. Já jsem mladší bratr Valdemar. Tady taky jsou, že taky se na ně koupím, jo. Tak, ano. Můj manžel zemřel. Podle jeho závěti se Jindřich stane majitelem panství hned, jak se ožení. Už mám vybranou nevěstu. Však my víme, dnes má přijet na návštěvu. Tak a přibližuje se sem nevěsta Hildegarda doprovodem? Už vychází. Jak je krásná. Dobrý den, jsem slečna Hildegarda ze Štajmu. Dobrý den, a já jsem její komorná, Máří. Oni ho vyhráli někde. Vítejte u nás na zámku. Vítejte. Tak přivítejte se aj s těma chlapama. Zdraho, Hildego. Ano, láska je láska. Tak. Teď se pozdrav s Valdemarem. Já jsem chudák mladší bratr. Ale taky se bych chtěl muchtat. Můžete se posunout kousek sem, ať nás národ vidí, ano. Zápanu, přináší zprávu od svého otce. Zda souhlasí s naší svatbou. Ano, ale můj otec, drahý rytíři, si klade podmínku. Jakou si může klást podmínku? My jsme daleko bohatší. Ano, oni mají holé řitě a kladou si podmínky. Každá podmínka je předem splněna. Vádema, či ten Jindřich je zamilované, tak podmínky plníme. No? Můj otec, můj ženík musí svatbou vykonat cestu, křížovou cestu do Palestiny. Musí navštívit Kristův hrob? To já bych nedokázal. Jindřichu, pro Boha, neukvapuj se. Mnoho rytířů tam zahynulo. Velmi Hildegardu miluji. Přijímám tuto podmínku. O, Jindřichu, jaká velká láska. Otče, Bohem tě prosím, neukvapuj se. Před Bohem. Před Bohem a před lidmi navlékám své nevěstě zástupní prsten. Prstený dává, to je důležitá věc. Oh, nádherný, ty je krásný, budu ti věrná. Jaká velká láska. Já to nevidím dobře. Ty, Valdemare, ty mě dáš pozor na Hildegardu a na celé mé panství. To ti slibuji na svou rytířskou čest. Pojedu hned, ať jsem brzo zpátky. S Bohem! Jindřichu, vraceli se! Volejte s Bohem! Dámy volají! Všichni podaní pláčou! Jindřich sedl na kůň a je pryč. A teď Hildegarda Máří. Hildegarda totiž podle tehdejšího zvyku zůstala bydlet u snoubence na hradě na Gleisbergu. A teď jsme zrovna v situaci, že už je rok od toho, co Jindřich odjel a Hildegarda už se nudí. A neví co. Koho
Koukám z okna. Milá paní, za rohem stojí pan Valdemar, jde asi sem. Ježišmarja, tak mě pojď honem trošku upravit a pustit to honem. Měli tehdy voňavky a tak, no. Dobrý, stačí. S ním dál, slečno Hildegardo. No, nečekala jsem tě, ale pojď dál. Je tam jedné ráno, natrhal jsem ti květiny. O, Máří, běž pro vázu. Já Máří musí vypadnout. Já jsem byla ohlamená v těch květin. Chtěl jsem ti říct, že jsem rád, no. O, Valdemare, že jsi snoubenkou mého bratra. A budu tě chránit před všemi, před sebou i před sebou. Rve mi to srdce. Valdemarie, už lechtěli rytíř a možná na taj zande. No už to zlomený srdce, on je zamilovaný, ale je rytíř. Milá paní, všechno jsem slyšela. To já neboha, z hradu nikam nemůžu a to věčný vyšívání už mě pak nebaví. A s tím Valdemarem s tím to ani nehne. Buch. Někdo jde. Někdo bouchá? Jdu otevřít. Dobrý den. Jsem to hlava zpěvačka, chodím od hradu k hradu, bavím pánstvo, hledat, co se dovím. A co pak si nám přinesla? Nesu vám vzkaz. Pan Wolfgang z Jeny mě požádal, abych vám něco vyřídila. Než zemřel, tak mě o to požádal. Ubohý pan Wolfgang, a co tak máš vyřídit? Pan Wolfgang byl s panem Jindřichem v Palestině. Pan Jindřich se nevrátil z bitvy. Jindřich se nevrátil z bitvy, to je důležitá informace. Co to znamená? No to znamená, že buď zemřel, anebo upadl do zajetí. O, tak já se bože nikdy nedovím, jestli je živ nebo mrtvý? No, tak bylo tenkrát, když ten člověk nepřišel ze zajetí, tak se nevědělo a ona by byla furt slečna. To jsou teda pěkný vyhlídky, na dosmrti čekající snoubenka. Já uboha, já nešťastná, já jsem tak nešťastná. Nebreč, ty to musíš řešit. Máš přece svoje peníze. No, tak pojď sem, tady ti dám za cestu zlatá. A škoda jen. Že si je nepřinesla jinou zprávu. Jakou jinou? Víte, to bylo už tenkrát. No, třeba, že paní Jindřich zemřel. To by byl hřích. No, byl to hřích. No, když tak já, Ještě pět. Už si vzpomínám. Pan Jindřich zemřel. Vím to jistě. Dej mi ještě malu. Těžko se jí to dává, těžko, ale za to to stojí. Tak. Máří, běž zavolat pána a paní. A ty víš, co máš, ne? Jsou nervy. Tak Máří, běž zavolat pána a paní. Půjdeme se pomodlit do hradní kaple. Ten ty bezpečený. Kaple. Pojďte do kaple, odveme ty zbrečený babi a dal se modlit a peči, jo, jako ty. A my se půjdeme do hradní kuchyně pořádně nadlápnout. A napít.
teďka si musí dát prstana. Tři, prsten má v ruce. A je to. Prsten od Jindřicha hodí do rokle a už mě nebude svazovat. A budu volná. Ano, Hildegard. Krásná dívka v rádě žila, hádejte, co bylo dál. Rytíři se zalíbila, o ruku jí požádal. A rytíři se zalíbila. Love.